Teď. Zdravím vás Vinigamer u dalšího našeho survival Minecraftu s Creepsem. Čauky lidi! No a dneska ani nevím, co bychom měli dělat. Asi půjdeme něco taky těžit a Vylepšovat si náš epický barák. prostě nějak tak, no. A tady máme, Udělali jsme si provizorní zahrádku pro slepičky, které nás tu pěkně jebali. ano. A nemáš sekeru, já bych šel natěžit nějaké dřevo, aby jsme si mohli Mám. udělat nějaký baré neboli chatku. No tak já půjdu těžit dolů. A ty těžit dřevo. Dobře. Hele, jdem se vyspat, já nechci těžit v noci. Oh my god. S tím krupáčem jsi sexy. Já vím, dělej. Půlka sekery, jo. Kolik tak surovýho dřeva, tak? Dokud to nerupne. Dej mi pár vteřin. Mám těžit všechny strošmy. Kaj potřeba asi uhlí. Já nevím, jestli fanoušci a diváci uvidí. Já jdu sebrat naší epicky velikou farmu, která ještě není vyrostla. Takže ji jdu sebrat. Máme železo. Jak správný negr. Schválně, jestli tam skočím. Jsem borec. Proč kupuju rukou, když mám lopatu? Protože jsi Wendy Game. A já jsem Creeps. Co je dneska za den? Nevím, To je čtvrtek? asi. Takže vás soutěžit nebudu. Ne, dneska je pátek. No. Jo. No. Jo. No. Jo. No. Ne, to se jdi podívat. Nemůžu. Plocha. Nechci. Je pátek. Takže zítra už bude vyhlášení. What the fuck? Ne, mě rupnu krumpáč. Mě za chvíli rupne to. Víš co myslím? Ta seky. To musí být hrozně zábavný, když ty lidi se na nás koukají, my tady kecáme nějaký blbosti, jaký co je za den a kupujeme nebo těžíme. A? Jo, aha. Tak co je ono? My nemáme uhlí ani dřevo. A možná u mě bude soutěž o... Vence, jak se jmenuje ta hra? Co já vím. Dotu 2, ano, mám 3. A jednu používám, takže bude soutěž o 2 doty. A při soutěži, aby... Ale asi až při 100 odběratelech. Abyste mi věřili, nebo já nevím, jak prostě udělat, že to není fake. Prostě přitom budeme hrát s Vendym a Luky Jelen. Budeme s ním hrát dotu. Že ano, Vendy? A přitom tam něco budeme říkat o dotě 2. A řekneme vám vlastně všechno, co a jak bude s tou soutěží. Tady Vendy už jí má, že jo, Vendy? Já ji budu dělat. A chci, abyste si nemysleli, že to je fake, takže přitom budeme hrát dotu. A ukážu vám klidně ty kódy, jestli to půjde teda nějak. A Půjde. No, půjde, takže vám to ukážu a pošlu vám to. Ale až při 100 odběratelech, jak už jsem říkal. Když se mi budeš. Ano. No, doufám, že jo. Doufat můžeš. Hej, ale ty máš 144 odběrů. Ne, 148. 148. A kolik máš zhlédnutí? 1400?
No jo, takhle. Já mám 76 odběrů, mám 13 zhlédnutí. A lidé má 100, Alfík má 100 odběrů a má zhlédnutí přes 5000. No jenže ten má odběry za prvý jenom kvůli mě. Jo, no. No teda kvůli mě, teď jako poslední odběr, který si udělal teďko, ty stovky dělal on sám. No Jenže ale, myslím si, že... ale ty si odešel, když už měl tak 80 odběrů. No jasný. Ale myslím si, že on tam skoro natáčel. Jediný, co jsme spolu natáčeli, je ten survival. A jinak, A kolik má Skyrim. zhlédnutí? Kolik má zhlédnutí? 5000. No. Takže tak... Já myslím, že on se hlavně tomu nevěnuje, víš. Myslím, že on tam má video jednou za měsíc. Se koukni na mě, já mám 13 zhlédnutí, 76 odběrů a mám hodně videí, bych řekl. No asi myslím tedy. Tak je to taky podle kvality a takhle, viď. No, Podle toho na tebe lidi koukají. na mě asi moc ne. Kde mám postavit baráček, v poušti nebo tady? Jaký baráček zase. Čekejte, volá mi Máti. Ano, Máti? MG. Jo. To známe, jo, jasně, jo. Ano, pane, jo, všechno. Jo. Dal jsem si prasátko, který jsem rozstříhal nůžkama a pak jsem mi slíknul z kůže. Ano, děkujeme za hovor. Ano. Možná, ne. Díky na sklo. Takže jsem si vyřešil. Jsem zpět. Já jdu postavit nějaký hnusný baráček. My jsme nebydleli tady v nějakých hoc. Jo, a chtěli jsme vám říct, že já, Wendy, Gajda, Wanted, Lee, Wordcrafting a Wendy se jmenuje ta, Megaplace. se jmenuje ta holka, jsme založili Joha. skupinu Mega Play, neboli Face, ty debil, ty vole. PlayStation. Ano, Mega Ty Play. jsi vyskupeně než jaký. Co? Ty debil. Mega Place a máme nové intro od Larryho. Nějaký čísla? Já ho moc znám spíš Wendy. No a je to borec. Dejte mu odběr. Prostě dělá luxusní intro. No, mně se aspoň líbí teda od něj intro. Od Wendyho určitě taky. No, Wendyho intro. Ne, jak jsem to chtěl říct. Ty kokos. Bože, Klaude, radši si neříkej. Ano, přesně. No. Raz, dva, tři. My jsme brali 3, raz. Pět. Ne, raz, dva, tři, 4. Co teďko děláš? Epický baráček. Ne, nic nestav. Pozdě, Rozbij to. pozdě, Dělej. pozdě. Dělej ty matos. Já jsem si sama natěžila dřevo. No fajn, tak si tam bydli sama. No tak jo. No, tak jo. Takhle hraju let's play. Proč nechceš bydlet v baráku Apple? Tak budeme jako Ment a Gamer. Ty taky bydlíš od sebe. Proč nechceš bydlet v mém epickém baráčku? Protože nechci. Tak si pípni. Píp. Ty jsi pípač, ty. Nevím. Proto pípám. Tak proč? Co? Nevím. Tam tež štěrpeku je to hezčí. Provizorní baráček. No to bude sklad tohle. A kde chceš bydlet? V podzemí. Tam je důl. Jaký důl zase. Čínský asi. A kdo říká, že tady nemůžu mít barák? Já. Možná ty.
No ty to říkám já, ne? Ladies and gentlemen, we understand that you have come tonight to bear witness to the sound of drum and bass. We regret to announce that this is not the case, as instead we come tonight to bring you the sonic recreation of the end of the world. Ladies and gentlemen, prepare to hold your color. Okay, fuck it, I lied. Takže já jsem tu s timelapsem už dostavený s mým hnusným barákem a vypadá to nějak tak. Já to nemůžu asi ukázat víc, protože tady pan někdo rozkácel úplně všechny strany, co to bylo. Teď si ukážem Wendyho baráček. To je dobrý. Nemáš tu někde spawner náhodou? Ne. Takže jsme u Wendyho doma. Pěkný. Na 11. úrovni. Děláš branch mine už? No ne, asi jo. No, tady. Jeho nádherná postel. Tady vypaluje uhlí. Železo. Dia 4, jak vidíte. 22 lapis, 14 železa. Takže ahoj Wendy. Čau. Už mě bolí hlava. Lege. Hej, z těch dia uděláme krafták. Ne, potřebujeme ještě jedno, ne dia. No já si z něho samozřejmě udělám napřed krumpáč. No pak vytěžíš obsidian, pak uděláme enchant. Jak si vedou slepičky? Vajíčko, jdem si brát vajíčko. Máme 2 vajíčka. To jste neviděli. Ne, vypádni od těch dveří. Vypádni. To je krévo. To slepice. Říkám vypádni, ne? No, slevo. Písek si dám před dveře. Ale ujde baráček. Wendy, fakt nechceš bydlet se mnou? Ne. Proč?
Protože už bydlím. No, ten tvůj provizor je barák. Pojď, já tu mám ještě místo. To není provizor, barák. Oj, okej. To je můj barák. Tak počkej mě. Nejdu. Práč! Protože už bydlím. V takovým sexy baráku. Jo. Takovým sexy baráku. Jak jste v záznamu mohli možná vidět, tak mě tady za zádama odbouch creeper. Tady. Neger. Já si tady udělám tohle, abych měl víc prostě. Já musím natočit vlastně hardcore. A Vovko a všechno. Ale blbý, že když rozbiješ peš rukou, že už ti nespadne pec. Tak proč nejsem to kdebalu ničil pes rukou? No jasně. Ty jsi to udělal, ne? No. Ale že to bylo lepší. Ani moc ne. Jak to? Zbytečné práce, tvoje, než bys to rozbil. Krom páčem to máš dvakrát rychlejší. No jasně. Já už asi budu končit, protože už nemám takový jako víc co dělat. Ale jako jo, ale jako taky ne. Takže já už bych to zakončil, no to bude furt běží timelapse. No mě furt běží timelapse a pak ještě budu nahrávat normálně. No tak pro dnešek to ukončím jenom já teda. Protože já už nemám vlastně co dělat. No těžit budu. Ale v offscreenu asi. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, což určitě nelíbilo, tak dejte like, a pokud se vám video nelíbilo, tak dejte dislike a dejte komentář, proč se vám video nelíbilo, aby jsme věděli, co zlepšit. A potom ještě, až bude těch 100 odběratelů, tak bude tak bude soutěž, ano. Za rok. Ano, přesně tak. Ježiš. Tak a já se pro dnešek s váma loučím z mýho pěkně hnusného baráku. Takže zatím čau čau.